zastávka Vozovna dopravního podniku. Příští zastávka Slavia. Zastávka na znamení. Pro výstup stisněte tlačítko signalizace. Příští zastávka Náměstí generála Janouška. Zastávka na znamení. Pro výstup stisněte tlačítko signalizace. Náměstí generála Janouška. Příští zastávka Elišky Přemyslovny. Zastávka na znamení. Pro výstup stisněte tlačítko signalizace. Zastávka Ametistová. Zastávka na znamení. Pro výstup stisněte tlačítko signalizace.
ametystová. Příští zastávka Sárská. Zastávka na znamení. Pro výstup stisněte tlačítko signalizace. Zastávka Pankova. Zastávka na znamení. Pro výstup stisněte tlačítko signalizace. Nemohl byste trošku pušně, vezete lidi, ne dobyte. Pankova.
Příští zastávka Vypich, terminál městské hromadné dopravy. Centrální přestupní zastávka. Přestup na další noční linky. Pozor, v příští zastávce je povinné zastavení. Přestup na další noční linky.
zastávka Jana Masaryka. Zastávka na znamení. Pro výstup stisněte tlačítko signalizace. Zastávka Poliklinika Pavlák. Zastávka na znamení. Pro výstup stisněte tlačítko signalizace. Poliklinika Pavlák. Příští zastávka Doubí sídliště. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte.